Takže jako první se podívám na moje odměny, co mám. Na krásný rewardy se podíváme, prvé řadě, to dělám vždycky, že první spojím na rewardy. Tak jo, tituly mám teda všechny, kromě teda těch turnajů, to jsem vůbec nehrál. Tak se na to jdem podívat, co nám kluci z Psyonixu připravili. Tentokrát. Kde to máme? A už to vidím, už to vidím. Tak, jde bronz. Jako, není to úplně jako nejhorší. Expoze a ty dekály jsou asi taková jako... Jako takový jeden z těch itemů, který jako se jako dají těžko posrat, nebo jako není to tak těžký, jo? Jako třeba úkol nebo tak. Takže tohle bych viděl jako docela dost použitelný, jako může jako docela v pohodě, taky bublinky, jako mi to připomíná. Silver, já nevím, mě zajímá, jestli to bude asi všechno stejný, co? Jo, to bude všechno stejný, jo, určitě. To bude všechno stejný. Plně, jenom se bude mění barva vlastně a ten ranč, jo. Takhle bude jako znít jako úplně všechny teda, jo? Nebude tam jako žádná změna třeba. Tady to mi přišlo trošku delší už, ta platina. Mě to jenom vzdá možná. Jako tam se prostě mění jenom ta barva, no. Champion. GCčko. No a SSLko. Stálo za to? No stálo to za to? No. Okej. Okay. Jako... No, když jsem to viděl v traileru, nebo když jsem to viděl někde, tak to vypadalo docela dobře, ale asi to ještě není tak dobrý. Jako mohlo to být asi mnohem horší, protože to mohly být kola, ale jako asi to není úplně to nejhorší, ale zároveň to není rozhodně ani dobrý, jako. Nevím. Zase je to taky odflákli, no prostě, ale podle mě už jako nemají co vymýšlet, prostě. Mně už fakt jako je to hodně bet. Nevím, žádná sláva, jako čeká se trošku lepší, ale ani se mi to nějak nechce ani použít, asi to ani nepoužiju do budoucna, nevím. Máme tady nový Rocket Pass. Ty vole, už jedním to auto, kámo. To se posral, ne? Kámo, tak... To je jako, co tohle? To chci vyzkoušet, kámo. Takovej minivan prostě, no, ale takovej jako... A něco mi to připomíná, ty vole. Jako bramboru prostě na kolách, ty vole. Každopádně, guys, ještě než se na to vrhnem, chci do item shopu. A to musíte dělat všichni, jo. Pokud si budete kupovat ten skvělý Rocket Pass, to, že to auto musíte mít, prostě tohle auto musí mít úplně všichni, jako. Dáme si tady hezky support creator Marce Grillo. Nezapomeňte na to, samozřejmě. Bez toho nedáte v životě SSLko, v životě. No a teďka jdeme koupit Rocket Pass. Ale já nemám asi dost kreditu, co? Pak, počkej, já musím koupit. Já jsem za něj nevyjebal, já jsem, nevím, kde jsem to projebal, ty kredity zase. Nevím. Zlepšený merk, multipla. Jako. Ty světla po těch stranách vypadají od multiple, no. To jdeme se ty na tu parádu, jsem ovláč. Dám si tady ještě Lionku. Kam asi, jak to vypadá, jak to bude zlepšený, protože tam se to bude ještě vylepšovat, že jo? Tak jo, jdeme dál, co tady máme dál? Banner. Mastercrafter, ok, to asi nic, kovadlinka, heavy, holy shit. To si doma fakt budu brát, když budu mít heavy car, kámo. Aspoň na to myslím. Už tam byl kámen, už je tam i kovadlinka, výborný. To je jako dekal, to vypadá, kdyby to auto bylo painted, to je jenom dekal, jo. Kola. Holy shit, kámo, fakt nejco. Já chápu, že tam má být jako tematicky jako cartoon, ale ok, no, to se asi úplně nepoužije. Tady ty traily, not bad. Mohlo to být horší. Dekal na... No... Co to auto jmenuje? Backfire. To je dekal, animated. A i dekal jako no, kytičky. Ale když se to tak dobře nakombinuje, tak by to mohlo vypadat dobře, ale... To asi u mě nehrozí. To nic, kredity... Knoflíky jebe. To asi jako nic no. Okay, banner no. Kumi dekal. Kámo, tady ta korunka mi připomíná... Ne, to byla asi trošku jiná korunka, ale mi to připomíná korunku z Neverhooda, když jsi znal tu hru. Jako Neverhooda jsem mega hrál, jako to mě mega bavilo, jako malý. Banner, ok, to nic. Kál. Jupiter. Úplně nepoužiju, no boost. To je úplný hovno. Ten zvuk taky nebyl úplně ideální. Tady ty kola jsou docela decent. Mohlo to být horší. Takový neutrální aspoň, ale určitě nepoužiju teda.
zase. Jsem zvědavý, jestli fakt jako z toho Rocket Passu fakt jako něco použiju. Tohle je docela dobrý nápad. Tak ty nálepky, fakt vypadá nějaký fakt minivan. Paint finish nový. No to asi nic. Takže ty dáš paint finish, no nic moc. To jsou jako ty knoflíky, jo, tak to mi říkají, jestli tohle někdo na sebe vezme, ty vole, nebyť. Tady ty kola. Ne. Vole, rybář, vole, rybář Marcek, vole. Co to je? Co to jsou ponožky, jebe? Počkej, jo, jsou to ponožky. Kámo, tohle vymyslí, vole. Další kola, to jsou jako, to nevím, co je ani, jako. Nevím, ne, určitě jako, žádná sláva. Paint finish, to tak to je grc, no. Tady ta příšerka, ty vole. To se hejbe. Ty peří. Artifus, kámo, co to je za kola? Kámo, no, za náslava. A jednorožec! Jebe. No, tak aspoň nějaký jednorožec to je. Aspoň něco pěknýho je v tom. Vypadá docela dobře. To je jako, že je použitelný. Topr, co dál, tak tohle je strašný, tohle je hrozný, no tak, to jsou právě ty kola, které si řekneš jako, to jako teďka tě přišlo jako v klidu ty kola, ale jak vidíš tady toto ty vole, tak mi nagrcání. Wait, počkej, to už je to vylepšený, to už je vylepšený, ale kde byl? Jak to, že to auto je vylepšený, to křídlo to nemělo ty vole, to asi není antena, než je to obličej, ne? Nebo to je jako anténa tohle, a hlavně to přidalo křídlo tomu autu, to mají plně buknutý nějak. Že tady už zase není, jako. Okej, jde tam. To asi nic, jako. Tady ty kola. No. No. Odpad. To když se možná někdo už nakombinuje, by to mohlo vypadat dobře, ale. Jde to, jako. To je co, kámo, jsou jaký jíkry pojebaný, ne? Tady to bylo v nemovině, to jsou jak jíkry od, ty vole. Od ryby, ty vole, jebetí. Kamu tohle je, to přijde jako, mě je zle normálně. Kamu kdo si tohle jako vezme reálně, jako to, kamu to je fakt jako, to je fakt mi přijde, že tam fakt přidávají horší a horší věci prostě. To je hodně nechutný, no. Já jsem tady ten dekal musel úplně na všem. Ale tomu to, ani tomu autu to nepomohlo jako. I když je to tak dobrý dekal, tak se mi to nepomohlo. Tady ty kola jsou actually asi nejlepší zatím. Už nebo fialavý teda zrovna, a když. Proč ne? Co to je za zvuk? Ok, když budu chtít někoho srat v těch rankedech, tak si vezmu tohle. Protože, když říkám, tady se v mě jeblo. Tohle poslouchat celou v rankedu, jako. To je cancer. Tohle je... Jsou vlastně vylepšené nějaké ty kola. Že by byly nějak vylepšené, se mi nezdá. Meteorit. Kámo. Jako zajímavý nápad, no. To minimálně, jo, ale... Jako zajímavý nápad, actually to vypadá docela dobře. Ale jako, to auto to je vlastně. Kola hrozný. Dejme tomu, a to fakt jako to prostě, jo tady už. A tady už je to ten GXT, tak možná to je na té GXT, a na tom předchozí to asi nebylo vůbec. No ty kola jsou strašný. Vylepšený, že jo. To asi nic. Nic. Čekolo, musí tak skurvit vždycky, vole. Ty kola vypadají dobře, už nevypadají. Nová expoze. Líbí se mi, jak to rozháže, kámo, ty kousky těch aut, jako, jak to úplně rozkoušet, ty vole. Jako jo, dobrý, no. Aspoň je to něco novýho úplně, konečně taky. Je to úplně jako nová expoze, úplně jako nový styl, takže... Pohodě. Asi dobrý, no. Asi to dá. Co to auto? Jako, to křídlo tomu trošku pomohlo. Už to nevypadá, tak, no. Vypadá to trošku líp, to auto, ale... No zkusíme ho, uvidíme. Počkej, dá se to auto nějak hezky? Máte nějaký tip, jak by to auto mohlo vypadat hezky? Já tomu totiž moc jako šanci nedávám, no. Chci to trošku zachránit, aby to trošičku vypadalo k světu, ale... Myslím, že to je stejně jako ten multiply, že tomu asi nic nepomůže. Já to asi nebudu nějak ročit, seru na to, tomu asi nic nepomůže tomu autu. Jdeme do freeplay, jebat. Počkej, zvuk, koši, to, tak to jsem hodně zdravý, jaký to bude motor, ještě. Zkusím, jak to je s tím, no. Jak to je s driblem. Jaký to má hitboxy vůbec? Je to Merk? Kámo, to je hrozný zvuk. Ale tak jako jsou tam horší, jo. Omrknem ještě ty revardy v turnamentech.
Takže Merk hitboxy, okej. Okay. Kámo, tady pása strašně malinký na tom autě. Činka. Anténa s hadem, okej. Okay. Smiley. To je počkej. Já jsem myslel, že marshmallow, ty vole, to je hajzl papír. To si děláš vrdel. Mě nenapadlo, že to fakt bude jako hajzl papír. Kámo, co máš s těma ponožkama? No, tak to nic. To asi tak nic. Kola jsou příšerný. Ty vole. Možná, že to nějak, nevím, jako jestli tohle tomu by něco pomohlo, jako spíš ne, jako. No, to by mohlo být hezky docela tady tohle. To vypadá docela actually good. Mohlo by to vypadat good. Je, co tohle? Já ty turné hrát, já ty turné fakt hrát nechci. Já je nechci hrát. Proč bych to hrál, ty vole, co s tou budu mít, jako? Komu, tady to můžu zachránit fakt jenom ty expoze už. Okej, okay, to nic. No tak ještě boost to tam dejte, no super. Kamo. To je fakt hrozný. Proč? No. Kurva, proč tam cmu? Ježíši vole. Oni tam fakt dají hajzl papír, vole. Tak to je pro mě, ale bez píče, ještě. Už vím, co budu hrát. Kámo. To bude totiž za každý můj gól, protože moje góly jsou na hovno, úplně jako k hovnu. To bude to... Když to bude tak vystěhovat moje góly, hoši. Říkal jsem, že nevím, proč bych ty turnaje hrál, ale už si možná zahrál ten turnaj, abych tohle získal. Pak budou ještě penty ty hajzl papíry, no nádhera, to je super. A co tadyhle? Tenta gól. OK. Kamo, líbí se mi ten konec, jako toho expoze, jak to tak jako... A tohle se mi strašně líbí, jak se to úplně tak jako rozplyne a rozpráší se, to úplně dobře. Ty chapadla IDK jako no. Dali tam hajzl papír, tak to není tak strašný, ne? Není to zase takový hovno. Co tady máme za challenge? Jako mě to vůbec nezajímá, ale podívejte se, kdyby vás to zajímalo. Protože já to stejně jako neřeším prostě a pokud tam prostě bude odehrej 5 keželek, tak se na to stejně vyseru. Takže to je asi pro vás, protože vyřešíte asi XP většina. A mapa, mapu chcem vyskoušet. No let's go, mapa, true. To je on, kámo, proč je to tak rozmazaný? To je totálně, kámo, tak kdyby tam byl prostě blur, prostě přes půlku mapy, od půlky mapy je blur prostě, normálně to je rozmazaný. Ty boosty a všechno. Říkal jsem si, že už za poslední několik sezon už to dost jako fláka, jo, říkal jsem si, že jo, už na to serou nic nepřidávaj. Víš co, už posledně to byla ta kosmická mapa, ta Starbase, ERC, kde prostě jenom projebali nějaký ten prstenec prostě a dali tam větší tmu a přidali nějaký barvy, toto, jo, ale když vidím tohle, tak si říkám, ty vole, kamo, jako víc to nejde odfláknout, ne, jako už. To prostě je úplně, to je prostě ta stejná mapa a jenom je prostě, to je úplně stejný, vole, tady je to trošku je to trošku máznutý, ale to je úplně stejný, jako, no musím se vůbec jako nesrali, jako to je, nejmi nablítí, no, jako. Já nevím, jak to bude právě v zápase, takhle ve freeplay mi to přidáš ještě, jako. To prostě stejná mapa, jako, nepřijde mi zase takový rozdíl. Ta prostě, nová tak. Sezóna je fakt super, přidali auto v tvare zemiaka a rozmazanou mapu klep, no, si mě tam hrozně sere, že fakt jako se dá vytvořit fakt jako, no, těch map je ještě spousta, co se dá myslet, nebo těch lokací, kde by mohla být nějaká mapa, prostě cokoliv, kurva. Oni udělají tady tuto, jako. Jako já pevně věřím, že na to mrdají z nějakého důvodu, že prostě už fakt přidávají jenom fakt ty kosmetický hovna, jenom itemy, a lehce upravují ty mapy. Jsem tam přidal nějakou novou, většinou je to teda sračka ta mapa, ale že něco chystají s tím Unreal Engine 5, protože to už jako, to je jako jistý, ale otázka, kdy to bude, že? Takže pak je asi podle mě jako bude něco jako Rocket League 2 nebo něco takového, asi by mohlo být. A to je jediný důvod, proč jako nepřidávají nic jako pořádného, prostě vstávají nám kosmetický hovna, jako no. Je to strašný, ale já doufám, věřím, že v budoucnu jako se to vyplatí to čekání a přežít tady těch sraček, no. No je to hrozné, guys, je to hrozné. Jako, je to horší a horší, sezóna o sezóně je to horší a horší, no. O tom autu se bavit nebudem asi, já nevím, co bych tomu k té sezóně jako řekl, no. Prostě, teď se ani nevybavuji, jestli tam je něco hezkého v tom Rocket Passu, je tam něco dobrýho. Co tam je dobrýho vlastně, jako, tam nic není, ne? Vole, to je rakovina, jako, tahle sezóna, ne? Trošku. Už dopředu věděli, že tahle sezóna bude na hovno, tak tam aspoň dali něco, čím to utřít. Kdybych to neřekl, saláte, to je tak přesný. Jedna z deseti dám, tu jedničku jenom z lítosti asi.